At those hipsters, I wanna dance. I said, don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said, don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said, don't stop, don't stop, don't stop, don't Tentokrát Minecraft, ne GTAčko. A rozhodl jsem se, že udělám novou sérii prostě ukázky modů. Už jak už můžete vidět, už mám pro vás jeden mod přichystaný. A takže už nebudu zdržovat a můžeme jít na to. Takže je to mod Armor Movement. Má to takový vymoženosti, že jako tady vidíte, jetpack má to a tohle. A já už přestanu blábolit a začnu ukazovat. Takže tady máte grappling hook, tady máte craftění a co vlastně grappling hook dělá. Je to jako ender perla. Prostě hodíte a vás teleportuje, takže máme takhle a vidíte, teleportuje nás to. Takže jako je to docela dobrý, sám game já teď tam vyletím. Tak jo, tohle by bylo, tohle jako slouží místo enderperly. Máte to má vícekrát použití. Tady máte crafting, že 3 iron stick a pouching. Další je tady parašutista. Prostě padáte a prostě se zabijete. Crafting 4 stringy, tady tunik a 4 dáte. Když si to dáte, sice to nemáte jako žádný animace, ale když přestaneme padat a dáme F-ko, vidíte, padáte. Jen škoda, že to nemá žádný animace. Což mě docela mrzí, ale co naděláme. Takže to si jako dáme pryč. Tak, kde to bylo? Tady. Dáme parašutistu. Další, to je Gildron. To je vlastně 4 styky, 2 papíry, string a to. A Glinder, prostě je to takový znášedlo. Prostě se rozeběhnete, zmáčknete F a tak letíte dopředu. Potom vám ještě ukážu jednu vymoženost. Prostě a prostě ještě vám ukážu potom ke konci, co dělá, když to spojíte. Tady si jedním. Takže jako další tady máme Healis, to je na speed, no prostě vám to zrychlí. Prostě, jo, F-ko, a jak vidíte, tak prostě vám to zrychlí. Dáte vlastně rychleji, boom. No, jako je to dobrý, ale trochu, když budete hrát na server, tak trochu problémky craftění, potřebujete k tomu enderperlu, jako vidíte 2 irony, tohle. Další tady je helikoptér, head. To je prostě znášedlo, jako tady bude jetpack, co vám ukážu a funguje to tak, že si zasadíte a musíte mít v ruce uhlí. Když dáte F-ko, tak prostě vidíte, letíte. Prostě to letí. A tady se vám potom, až vám přestane, jako až vám dojde uhlí, tak spadnete. Takže tohle je taky docela dobrý mod. Tak, tady máme, teď nevím přesně, co to je. Flippers, teď nevím. Já teď přesně nevím, na co to je.
A když dáme F, co to dělá? No vlastně, ono to je na nohy, ale nevím, co to dělá. Takže tohle zatím nevím, co to je, to jsem se snažil zjistit, ale nevím. Nevím, tak to tady má jak přichází Jackpacku, co je to? Blaze Rudy a prostě se Gildron a je 4 Irony Gildron, už jsem vám ukázal, dělá se takhle. Jestli vezmeme Jackpack, takže si vezmeme si Jackpack, musíte mít v ruce uhlí a poletíte. Vidíte, letí. A když přestanete, padáte. Takže kde to bylo tady? To si dáme sem. Tady potom máme na bruslu, ne, to je, jo, to je na jump, myslím, že na jump, jo, na jumpení. Vlastně, když držíte space, tak vám takhle vyletí, tak vám to jumpne hodně vysoko. No. Celkem dobrý, ale nevím. To je celkem piston a obyčvodka, že tohle na kraftě nelehký. Potom tady máme, jak už vidíte, na bruslení. A už jsem si připravil, tady někde mám mít led. Jo, tady. Si to hned vyzkoušíme. Vidí a tady prostě rychleji chodíte po ledu a nekouří vám. Takže je to dobrý. Vidíte, tady vám to chodí pomalu a tady rychle. Jako celkem taky dobrý. Tenhle mod Armor Movement je docela známý, takže ho už museli jste od nějakých let's playerů vidět jako tutoriál. Další tady máme masku, to je na potápění. Prostě 5 kůží, sklo. Tady má helmet, ale nepotřebujeme. Když si to dáte, tak dáme celá voda. No to je jedno stejný záležitost. A když se vlastně potopíte, no tak když vysílá game mode, tak vidíte, že díly vydržíte pod tou vodou. Prostě vám ubývají no skoro vůbec budinky. Dáme game mode 1. Takže tohle je jako taky dobrý, vydržíte díl pod vodou. No, vrátíme to. Takže tady máte horské boty. Já jsem si to musel napsat, protože tohle jsem nevěděl. A je to prakticky dobrý. No, tak se mi to už odlaglo. A horský boty prostě lezete po stěnách, jak vidíte. Nevím, teďka ono to má nějaký jen bloky, vidíte jak. Ono to vydrží asi 5-6 bloků, já teď nevím přesně. No prostě to byly horské boty. Potřebujeme. No, tohle je záchranná vesta. Lehce se to dělá, jen si ty velmi. A prakticky na tom není co předvést, prostě když jste v vodě, tak se nepotopíte. No. To snad je to jasný. A tady jsme uspěli, takže a teďka ještě tu vymaženost, co se mám slibovat. A když si vezmete Jackpack a ten ne Jackpack, ten teďka nemám Springballs a Gilder, tak prakticky budete mačkat F, tak takhle budete lítat, jak se odrazíte, tak vidíte, že to je rychle. Takže jako tahle vymoženost je docela dobrá. Tak. No, doufám, že se vám díl dnešní první líbil. Příště si třeba vám ukážu třeba Tornado mod nebo něco jiného. Pro dnešek by to bylo vše asi. A tím se s váma loučím. A když tak dejte like nebo odběr, pokud se vám video líbilo.
pro dnešek je to vše, takže čau.